Hele, my si tady tykáme. Já jsem Broňa. No pojď, pojď. Kolik jich máte? 12 jako apoštolů. No a tady tu potvoru Adélu. Dejte tu slepici do prdele! Co jí je? Má depresi. To je Broňa. Čau, Broňo. Čau. Je to moje rodina. Jsou to moji synové. Pičusové jsou to oba dva. To je zpřehnal, bratře. Proč? Jste sobci. Oba dva. Andělům odhalo ráno křídla sír. A v koutech usínají moje sny. Za oknem déšť tiše zpívá. Naše srdce jsou... Věro, nebuď tak přízemní. Zavírám oči. Tu noc hořely, padaly hvězdy. Ty jsi se bála, že nepřijde den. Já věděl, že je to navždy. Děkujeme. Mami. Jsem studená. Jo, ale šťastná, čo?